Ahoj, asi nebudu jediný, který když dostal seznam podní literatury někde na střední škole, tak s něj příliš nebyl nadšený. Možná to bylo tím, že člověk byl nucený číst něco, co sám nechtěl, ale myslím, že většina lidí, když se řekne klasická literatura nebo povinná literatura, tak se to spojí s něčím nudným nebo nezáživným. Ale já musím říct, že později jsem klasické literatuře dal ještě trochu šanci a rozhodně toho nelituju. A když se podíváte na současné autory Young Adult, a vlastně nejen Young Adult, tak si určitě dobře všimnete, že oni jsou milovníci nebo určitě hodně čtou klasickou literaturu. A poznáte to na úplně několika jednoduchých věcech. Vzpomeňte si jenom, kolik hlavních hrdinů a hrdinek cituje například Jane Austenovou, kolik hlavních hrdinek chodí na hodiny literatury, kde rozebírají na větrné bouřce, a kolikrát se stane, že příběh se vlastně točí okolo nějaké konkrétní knihy. A kdybyste ještě nevěřili, že ty autoři, kteří píší v současné době Young Adult, tu klasiku opravdu četli, tak si můžeme říct, nebo určitě se mnou budete souhlasit, že cokoliv, co se objevuje v současném, například v romantických knihách, najdeme už i u třeba Jane Austenové. To jsou dva ze mnoha důvodů, které nás vedly k tomu, že jsme se rozhodli vydávat klasickou literaturu v nové edici Kubu Classics, které postupně bychom chtěli vydat podle našeho názoru ty nejlepší knížky, které vznikly za poslední 200, 300, možná 400 let. Jako první vyšla Petra Lucie, ovšem hned příští rok se vrhne nad Jane Austenovou a její Emu, což je takové méně známá kniha než například Rozumaci nebo Píchá předsudek. A hned potom vyjde Fitzgeraldova Něžná je noc, na kterou se teda osobně velmi těším, protože určitě bude perfektně přeložená a je to moje oblíbená kniha. No a kdybyste chtěli ještě další věci, tak ve výhledu, možná ještě ke konci příštího roku, vyjde právě na Vytrné hůrce, které už jsem zmínil. Jinak celá řada bude mít jednotnou grafickou úpravu, kterou vytvořila naše nová grafička Hanka Mičková. Hodně jste se nás ptali, proč ty knížky nově překládáme, proč nepoužijeme nějaké starší překlady. A ten důvod je jednoduchý. Poslední dobou některá nakladatelství sahají k takové nepříliš povedené věci. A to, že vydávají klasickou literaturu v překladech, které jsou třeba 100, 120, 150 let staré. Možná to dělají z finančních důvodů, ale výsledek potom je, že když sáhnete po opravdu skvělé knize, například Jane Austenové, tak místo, abyste si užili si úžasně vybudovaný příběh, tak se louskáte nebo snažíte se prodrat 100 let starou češtinou, která vydělala problémy úplně všem. I z toho důvodu jsme oslovili překladatele, většinou mladší překladatele, mladé překladatele, kteří se vrhli a rádi přijali, takže se můžete těšit na Jane Austenovou překladu Martiny Knápkové, na Petra a Luci, které přeložil Tomáš Havel, Něžná je noc překladu Petra Stadlera, anebo na Emily Brontovou překladu Petry Dieslerové. A myslím, že jestliže se do Kubu Classics spustíte, tak poznáte, že klasika rozhodně není nudná, že si ji můžete užít a že i v současné době vám něco přinese a že bude opravdu čtivá. A kdybych si jenom měl ještě jednou zmínit o Petrové Luci, myslím, že ten příběh všichni znáte, je všeobecně známý, populární. Nebudu vám říkat konec, který mnozí hodnotí jako nejděsivější poslední větu v dějinách literatury. Nicméně, kdybych to měl stručně shrnout, kluk, holka, pařížské metro, první světová válka, blikající žárovky. Na stropě kluk spatří dívku, která ho velmi zaujme. O pár dní se náhodou opět potkají, seznámí se, zblíží se a jak naznačuje i doslov, který se jmenuje A tak se zrodila láska pod křídly smrti. V podobě té první světové války, kdy miliony lidí jsou na bojišti, všichni spolužáci Petra jsou odvedeni do armády, oni se snaží žít, dokud to jde, než sám Petr bude odveden, nebo než se německá armáda dostane do Paříže. Jinak ještě stručně ke Kubu Classics, kromě nových překladů, každá kniha bude ještě obsahovat poznámkový aparát, když to bude potřeba. Uvnitř je krátký doslov a medailonek autora, takže kdybyste potřebovali udělat referát do školy nebo k maturitě, máte vše pohromadě a jak už jsem říkal, ve čtivém překladu. Takže určitě si Kubu Classics kupte a sbírejte.